मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरु दीनतारणम्। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। आजानुलम्बितभुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायताख्यौ विश्वम्भरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्यां जगन्नाथाय ते नमः। नमो भगवते तोभ्यं पुरुषाय महात्मने हरये अद्भुतसिंहाय ब्रह्मणे परमात्मने। नवजलधर विदोद्यतवर्ण प्रसन्नौ वदननयन पद्मौ चारुचन्द्रावतंसौ अलकतिलकभालौ केशवेश प्रफुल्लौ भज भजतु मनोरे राधिका कृष्णचन्द्र। भक्त्या विहीनापराधलक्ष्ये क्षिप्ताश्च कामादितरङ्गमध्ये कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नुमस्ते चरणारविन्दम्। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। First of all, I offer my innumerable Sastang Dandavata unto the lotus feet of my spiritual master Om Vishnupada Stotra Sata Srimad Bhakti Puri Goswami Srila Guru Maharaj. Pray his causeless mercy. I offer my innumerable Sastang Dandavata unto the lotus feet of non-different Guru Pada Padma Nityalila Pravishtam Vishnupada Stotra Sata Srimad Bhakti Vedanta Nishla Prabhupada. Pray his causeless mercy. I offer my all the Gaudiya Acharyas. Pray their causeless mercy. I offer my Sastang Dandavat to all presented devotees and pray their causeless mercy. By the special blessings of Srila Guru Maharaj, all Gaudiya Acharyas and Sri Radha Gopinath, speciální milostí Guru Maharáže, našich ačarů a Radhy Gopinata, we have been gathering here to glorify the glorification of the Supreme Personality of Godhead. Jsme tady, aby jsme oslavovali nejvyšší osobnost božství. Dharma swanusthitang pungsang vishwaksena katha sujah notpadayet jadirating srama evahi kevalam. In Srimad Bhagavad Mahapuranam,
it is mentioned, all the human beings, when they are going to do some activities, spiritual activities, if the result of their spiritual activities or the material activities is not inclined to the satisfaction of the Supreme Personality of Godhead, then that is spoiling. Ve Šrímad Bhagavatu je řečeno, že když se lidi věnují nějakým duchovním činnostem, ale ty nejsou určený pro uspokojení nejvyšší osobnosti božství, tak jsou k ničemu. The conclusion of the result of all category of activities is only to incline listening the glorification of the Supreme Personality of Godhead. Výsledek všech zbožných činností by mělo být naslouchat oslavě nejvyššího pána. Notpadayat jadi rating. If our inclination is not to listening the glorification of the God, A pokud inklinace nemáme k tomu naslouchat oslavě Boha, srama evahi kevalam. Only we are losing our time. tak akorát ztrácíme čas. So, it is more important for all the living beings, especially the human beings, Pro všechny živé bytosti a zejména pro lidské bytosti je nejdůležitější, we should understand the power of the glorification of the Supreme Personality of Godhead. aby pochopili sílu oslavování nejvyšší osobnosti božství. Because it is only one easiest and superest process through which we can free from all sufferings, problems, miseries and distresses. Je to ten nejúčinnější a zároveň nejsnadnější způsob, jak se zbavit veškerého utrpení a potíží. Lord Buddha told, Sansara Dukhamaya, the world, Lord Buddha. Pán Buddha říkal, že tenhle svět Sansara is full of miseries, problems, calamities je plný potíží, problémů a and strastí. distresses. What is the root cause of our distress, problems, calamities, sufferings? A jaká je kořenová příčina všech tady těch problémů a průšvihů? Again Buddha telling, dukkhara karana kamana. Buddha říká, že je to Kamana means attachment. kamana znamená připoutanost. Kamanara vinasare dukkhara vinas. When we can free from the attachment, then only we can free from distress. Jenom když se můžeme osvobodit od těch připoutaností, tak jedině tehdy se můžeme osvobodit od těch potíží. Dukkhara vinase, when we can free from the distress, then only we can get the real happiness. Jenom když se osvobodíme tady od těch problémů, tak jedině tehdy můžeme získat skutečný štěstí. What is dukkham? A co je dukham? It is mentioned in Nyaya Shastram. Nyaya Shastra je řečeno. Pratikula vedanam dukham. Pratikula vedana means what is unfavorable to us, but we are getting that things. That is known as dukham, distress. Jako dukham neboli, jak přeložit distress? Potíže? Jo, utrpení je to, co pro nás není dobrý, ale stejně to přijímáme. We don't want these things, but we are getting this. My ty věci nechceme, ale stejně je dostaneme. That becomes us like distress. A to je pro nás utrpení. Unfavorable things. Jsou to nepříznivé věci. So that dukham, the distress is two categories. A tady tohle dukham, One is eternal distress, another is external distress. jedno je vnitřní Internal and external. The internal distress is also two types. A ten to vnější utrpení je dvou druhů. One is mentally, another is bodily. Pardon, to vnitřní, jedno je mentální a druhý je tělesný. And external dukham also two types. A vnější dukham je taky dvou druhů. Adhi bhautikam and adhi daivikam.
Adi Bhautik a Adi Devik. So, all categories of this distress, the root cause of all categories of distress is only attachment. Kořenová příčina všech tady těchto utrpení je jenom připoutanost neboli touha. When we are unable to fulfill our desire, when we are unable to fulfill our desire, then it becomes distress. Když nejsme schopni splnit naše touhy, tak trpíme. And when we are fulfilled that desire, then one desire is going to finish, another desire comes out. A když tu touhu se nám podaří naplnit, tak zase přijde další touha. So again and again we are going to fulfill desire, that desire becomes attachment. Takže znovu a znovu se snažíme plnit ty touhy a z těch tužeb se stává připoutanost. That attachment is the root cause of our bandhanam, distress. A tady tahle připoutanost je kořenovou příčinou našeho bandhanam, našeho utrpení. So, when a person will not free from that attachment, he cannot enter into the spiritual consciousness. A pokud se člověk neosvobodí tady od těch připoutaností, tak nemůže vstoupit do duchovního vědomí. He will always travel in the cycle of birth and death. Vždycky bude putovat v cyklu rození a smrtí. Then he cannot free from distress. A tak se nemůže osvobodit od utrpení. If we can listen one example, then easily it can be understand. Můžeme to snadno pochopit na jednom příkladu. There was a Brahmin Jednou byl jeden brahmin, who is known as Karmakandi. který je známý jako Karmakandi. He is not a Vaishnava. Není Vaishnava, Still he is good-hearted person. ale přesto má dobrý srdce. He is always trying to do best for everyone. A neustále se všem snaží činit dobro. He has a cow shed. He has so many cows. Měl spoustu krav. So to take care of the cow shed and cows, he engaged one young boy. A aby se o ty krávy někdo postaral, tak zaměstnal nějakýho mladýho kluka. And they are behaving to that young boy like their family members. A on toho kluka měl, jako kdyby byl člen rodiny. The young boy also thinking, not thinking I am a servant, he is thinking also I am one member of this family. A i ten kluk neměl pocit, že je tam jako služebník, ale měl pocit, že je součástí rodiny. So due to this relationship, the young boy become very attached to this family. A právě díky tomu vztahu ten kluk začal být velice připoutaný k té rodině. But occasionally, suddenly, he died. Ale najednou umřel. So the family member become very upset. A ty členové té rodiny byli velice rozrušení. And all the ritual activities for that young boy, the family member had done. A ta rodina udělala všechny ty pohřební rituály pro toho kluka. 1 year passed already. A přešel 1 rok. This is the time of winter. A byla zima. So the main member of that family, the Brahmin, he was locked inside the door and he was sitting in one place and he was going to recite some Vedic mantras. A byla zima a ten hlavní člen té rodiny, tady tenhle brahman, tak tam seděl někde doma za zavřenýma dveřma a pronášel různý mantry. When he was reciting some mantras, at that time, the boy suddenly appeared in front of him. A když ty mantry pronášel, tak se před ním najednou zjevil ten klučina. Then the Brahmin he became feared. A ten brahmin dostal hrozný strach. Because already this boy passed away 1 year before, but suddenly now, how I was behaving in before 1 year before, like this he appeared in front of me. Protože ten klučina před rokem umřel, tak jak je možné, že se tady najednou objevil. But the young boy thinking
telling, "Oh my dear master, don't fear. A ten kluk řekl, o můj pane, neboj se, I will not give any harm to you já ti neublížím, because I was so attached to your family and to you, so I wanted to see you. That's why I came here in front of you. Don't protože fear." já jsem byl velice připoutaný k tobě a k tvý rodině, tak jsem vás chtěl vidět a proto jsem tady, tak se neboj. Then when the boy told, then the Brahmin thinking, then he got little joyful more. So his fear gone away. Když to ten brahman slyšel, tak se rozradostnil a jeho strach zmizel. Then the Brahmin asking, "Now where are you? Nowadays where are you living?" A ten brahmin se ptal, kde teďka žiješ? The boy telling, "Now I became a Jamadutam, a servant of Yama Maharaj." A ten kluk říká, já jsem se stal Death Jamadutou, služebníkem Maharádže. Then the Brahmin became surprised, how he can be a Jamadutam? A toho brahmana to překvapilo a zeptal se, jak se mohl stát Jamadutou. Then the boy telling, "Yes, it is very long story. A ten kluk říkal, to je So dlouhý now story. there is no more time to me to speak you. A nemám čas na to, abych ti to celý vyprávěl. Because I came in your area, now the head of this village, I want to take the head of this village to the Jammu Maharaj." Já tady v téhle oblasti starostu tady téhle z té vesnice, tak mám odvízt za Maharádžem. That's why Jammu Maharaj sent me to bring him. Proto mě Maharádž poslal, abych ho vyzvednul. Then the Brahmin telling, how it is possible? Just 2 hours before, the head of our village came to me and he was looking the astrology of his grandson for marriage. A ten brahmin říkal, jak je to možný. Zrovna před 2 hodinama ten starosta přišel a četl jsem jim z ruky tomu jeho synovi kvůli svatbě. And he is very good health, he has very good health and everything is good. How he will die? There is no any symptom for death. Když je úplně zdravý a není nic špatného, tak je možný, jak je možný, že umře. Then the boy telling, "No, I don't know, but definitely he will die now. A ten chlapec For a říká, moment, for a fraction of moment he is going to die." to nevím, ale za chviličku umře. The Brahmin telling, how it is possible? A brahmin říká, jak je to The boy možné. telling, yes. Suddenly he will feel pain in his stomach and all the family members, they are going to arrange for a doctor. In meanwhile he will die. A ten kluk říkal, on bude cítit nějaký silný bolesti v břichu a zatímco rodina vyběhne sehnat doktora, tak on mezi tím. Okay, my dear master, I have no more time now, I am going. On říká, můj drahý pane, já už nemám čas, já už se tam musím vydat. When I will get chance again to come in this area, then definitely I will come to you and I will discuss with you. Když tady budu zase někde znova poblíž, tak určitě se za tebou zastavím a podiskutujeme. Then he is telling, he told and ran away. A tohle řekl a odešel. After a fraction of moment, there was a big quarrel. All people are crying. A za maličkou chviličku on slyšel, jak tam lidi naříkají. The sound of crying is listened by that Brahmin. A ten brahmin zaslechl tohle naříkání. And the Brahmin thinking, what happened? Why these people are crying? Then he opened his door and came out. Then he listened. The head of that village left body. A když otevřel dveře a podíval se ven, co se děje, tak viděl, že ten starosta vesnice opustil tělo. Then he believed the word of this young boy. Oh, what he was telling, it is really, it is a fact. Tak uvěřil ve slova toho kluka a řekl si, jo, tak ono je to pravda, co mi říkal. Then he becomes surprised. A byl velice překvapený. And he has anxiousness when I will meet again that young boy. A chtěl se s ním znova potkat. Before he was fearing when he see the young boy, but now he is interested to see again. Když ho viděl poprvé, tak se bál, ale teďka naopak ho chtěl vidět znova. Anyhow, some months after, Tak po nějakých měsících the boy again came and appeared in front of that Brahmin. se ten kluk zase zjevil před tím brahminem. Then the Brahmin became very happy to see him. A brahmin z ním měl velkou radost, že ho vidí.
When he become very happy being see him, then he asked, "Oh, what you told that is real correct. Please tell me how he become a Yamadutam." A ten brahmin mu řekl, to, co jsi mi říkal posledně, bylo všechno pravda, tak mi prosím tě pověz, jak se stal Yamadutou. And how you are living. A jak žiješ? And what about the place of Yama Maharaj? A jak vypadá Maharádžovo místo? Sídlo. Then the boy telling, "I have no more time to explain everything. A ten kluk zase řekl, já nemám čas nic vysvětlovat. Because near your village, one person is going to die, I will take him to the death god." Protože blízko tvý vesnice někdo umře a já ho musím vzít za bohem smrti. Then the Brahmin telling, "At least you can give one answer of my one question." A Brahman říká, aspoň jednu odpověď mě můžeš dát. Then the boy asking, "What is your one question you tell me? Shortly I can speak you." Tak říkala, co je ta tvoje jedna otázka, já ti to teda rychle řeknu. Now the Brahmin telling, "How you become a Yamadutam, Jak se stal tím Yamadutou? servant of that god?" Služebníkem boha smrti. Then the boy telling, "Yes. Who can be a servant of God, death god? A ten kluk říká, jo, kdo se může stát služebníkem boha smrti? Who is always doing sinful activities. Jenom ten, kdo neustále hřeší. And after his death, Po té, co umře, he will go to Yama Maharaj's place. přijde do sídla Yamarádže. Then he will suffer different kind of narakas. Narakas means hells. A tam bude trpět v různých typech pekel. After suffering from different kind of hells, again he will rebirth in 84 species of life. A potom, co bude trpět v těch různých peklech, se znova narodí v těch 8,4 000 životních druhů. Then, by the blessings of God, again he will get the human body. A pak požehnání Boha v jeden moment získá lidské tělo. With full of blessings, God giving one chance, at least you take one birth in human being. Milostivý Bůh mu dá tu jednu šanci, aby se narodil jako lidský, jako člověk. But he is not serious. Ale ten člověk není vážný. Again, he is coming and taking one human body. A i přesto, že dostal znovu to lidské tělo, And again, he is going to do some sinful tak activities. zase dělá nějaký hříchy. Then, God thinking, oh, at least I given one chance to him to become a human being. Still now, after getting this human body, he is going to do some activities. A Bůh si řekne, já Sinful jsem mu dal activities. to lidské tělo, ale on dál páchá ty hříšní činnosti. Then again he is going to hell Tak jde znova and do suffering pekla so much. a zase znova trpí. Again becomes, again taking one human body. Znova dostane to lidské tělo. In this way, when a person 100 times he is going to hell for suffering, A tímhle způsobem, když se člověk 100krát dostane do pekla a trpí tam, then the death god is thinking, tak si Yamarádž řekne, oh, now he is a devotee of our Yama hells. Devotee of Yama Maharaj's place. Tak si řekne, že on je oddaný tady tomu místu Yamarádže. Because otherwise why he will come again and again? Protože proč se jinak dá znova a znova vrací? Then Yama Maharaj thinking he is a good devotee and a perfect devotee of our places, Yamadutas. Yamarádž si řekne, že on je fakt dobrý oddaný tady toho Then našeho Yama Maharaj místa. telling, don't worry and no necessary to go again to take rebirth. A You Yamarádž stay here. řekne, neboj se, už se nemusíš znova rodit a zůstaň tady. Because if we will give some appointment, some one new person, then we must have to training him. Protože We must have to give train to him.
Když jakoby nový člověk je přijatý do služby, tak musí být vytrénovaný. If I will give you appointment in our place, then there is no necessity to give training. Ale když přijmu tebe, tak není potřeba, abys byl trénovaný. Why? Proč? Because already he has know everything. In which hell, how we have to suffer. Ty už všechno víš. Everything she knows very well. Víš, jak se trpí, v jakém pekle. Už to všechno So there is no necessary to give training. Takže není potřeba tě nějak trénovat. So now this birth was my last birth of 100 times. Takže tohle bylo, ten kluk říkal, tohle bylo moje poslední z té zrození. So Jama Maharaj, the death god kept me to his servants, engaged me. A tak si mě Bůh smrti ponechal jako svého služebníka. In this way I became a servant of Yama Maharaj. Takhle death jsem se god. stal služebníkem Maharádže, boha smrti. After listening this, the Brahmin became very fear. A když tohle to Brahmin slyšel, tak dostal velký strach. Then he asked, then how we can free from Yamadutta or from Jama Maharaj places? On se zeptal, ale jak se můžeme vysvobodit z toho místa Maharádže? Then the boy telling, no, I have no more time, I cannot explain you because I want to go this village to take one person. A ten kluk říkal, já už nemám čas, abych ti to vysvětloval, já už Then teďka the opravdu musím do té vesnice pro toho člověka. The Brahman telling, okay, when again you will come, please come once again to me. A ten Brahman říkal, dobře, až tady budeš příště Then někdy, he offered- tak se určitě stav. He offered his dandavat, okay, then he run away. Ten kluk mu vzdal poklony a zdrhnul. Once when some work was there in nearest village, again that boy came A když se tam něco dělalo v té vedlejší vesnici, tak zase se to his master, and the Brahmin is telling, okay, tell me, who will not go to the Narakam, A ten Brahman death říkal, god's place? řekni mi, kdo nepůjde na Raku, na to místo smrti. Then the boy is telling, who has kanthi mala, A ten kluk říkal, kdo má kantimálu, who has tilakam, kdo má tilak. and who is perfectly following Ekadashi A kdo skvěle dodržuje Ekadaši and Nama Sankirtanam, a dělá náma Sankirtanam, he has no chances to go hell. tak ten nemá žádnou šanci na to, Death aby se God's dostal place. do pekla. Because every time the death god telling this, who has tilakam, kanthimala every day, chanting the holy name and perfectly following Ekadashi, you should not go there. Protože nám Bůh smrti pořád připomíná, že kdokoliv má kantimálu a tilák a zpívá svatý jméno a dodržuje Ekadaši, tak tam nesmíme chodit. When you will see them, you offer dandavat. Naopak, když je uvidíte tyhle lidi, tak jim vzdejte dandaváty. If you will do little disturbance, if you will do some little disturb, then I can lose my Protože kdybyste jim způsobili nějaký problémy, Position. tak já můžu I přijít can lose my o position. moji pozici, o moje postavení. So that's why we are very fearing, and for this kind of people have no chances to go hell. Proto my se velmi bojíme a tyhle ty lidi nemají šanci se dostat do pekla. Now here is one question. We have kanthimala Tak teďka je otázka. and we have tilakam. My máme kantimálu a máme tilak We are reciting holy name a zpíváme svatý jméno and we are doing Ekadashi. a děláme Ekadaši. Or who will do these 4 activities? A kdo dělá tyhle ty 4 He has no činnosti, chances, that is okay. tak ten nemá tu šanci, to je v pořádku. But we should know the value of kanthimala. Ale měli bychom znát And hodnotu tilaka. kantimály a tilaku. Now what we are doing? We are putting kanthimala and we are taking onion and garlic. Ale co když nosíme kantimálu, ale jíme cibuli a česnek? We are putting tilakam, then we are smoking. Dáme si tilak, ale pak hulíme. So what is the value of kanthimala? Tak jakou má hodnotu kantimála? The kanthimala has no values. Ta kantimála nemá hodnotu. It becomes like a wooden mala, not tulsi mala. Je to prostě jako dřevěný korálky, není to tulsí mála. And the tilak has no values. A tilak taky nemá žádnou hodnotu.
For this kind of people, Pro tyhle lidi it is not possible. to není možný. They must have to go hell. Musí jít do peklíčka. That's why if we are properly respected, we are giving properly respect to Kanthimala. If we will give proper respect to Kanthimala Tilakam, Pokud budeme vzdávat správnou úctu Kantimále a Tilaku, then only it is possible. There is no chances to go hell. jedině pak není šance jít do pekla. So we must have to take care about these two things. Takže na tyhle dvě věci si musíme dávat bacha. Like the sacred thread. Sacred thread. Jako ta posvátná šňůra. When once we are getting the sacred thread from the beloved Gurudev, Posvátnou šňůru od milovaného Gurudevy. for a fraction of moment we should not stay without the sacred thread. Ani chviličku bychom bez ní neměli být. When sometimes it's spoiled, A když někdy už se jako also we odejde, must have to put new one. After putting new one, we have to throw this old one. tak si máme dát novou a pak teprve vyhodit tu starou. Same thing about Kanthimala. A to stejný platí o Kantimále. Once if we are getting the Kanthimala from the beloved Vaishnavas or dearest Vaishnavas or Gurudev, Když jednou dostaneme o Kantimálu od milovaného Gurudeva nebo Vaishnavu, for a fraction of moment we should not stay without Kanthimala. tak ani na zlomek sekundy bychom bez té Kantimály neměli být. If sometimes broken it, Když se nám někdy poláme, so we must have to keep it in our neck. tak bychom ji měli mít na krku. When we will be wear new one, after wearing new one, we have to give up old one. A poté, co koupíme tu, nebo poté, co si dáme tu novou, tak pak teprve sundáme tu starou. About Tilakam also. A to samé platí o Tilaku. For a fraction of moment, we should not stay without Tilakam. Ani chviličku bychom neměli být bez Tilaku. Yes, because different, there are about Tilak, rule of Tilakam little different. Tilak má trošku jiný pravidla. Due to sometimes some problem, Kvůli nějakým problémům, co we are people are the devotees are doing water Tilakam. tak si vodaní někdy dělají Tilak jenom z vody. Only water. They are reciting mantras. Jenom řeknou nějaký mantry. Om Shri Kesavaya Namaha, Om Shri Narayana Namaha. They are doing this. Dělají to jenom vodou. One way this is okay. There is no problem. Z určitého hlediska je to v pořádku, není v tom At problém. least we are reciting the holy names, Aspoň proneseme ty svatý jména. and through the mantras we are purifying our body. A skrze ty mantry očišťujeme naše tělo. But mostly when there is no any problem, we must have to put tilakam 24 hours. Ale pokud to jde, tak bychom měli nosit tilak 24 hodin denně. Because there is no faith, we should not make faith to our breath. We should not faith. There is no faith for breathing air. Budeme schopni dýchat. When it will stop, we don't know. Protože my nevíme, kdy přestaneme. One Maharaj, he was speaking Bhagavatam. Just he reached in 7th canto. In Vyasasanam he was sitting. All the people are listening. Just he is speaking and fell down. Jeden Maharádž zrovna pronášel 7. kanto Šrímad Bhagavatamu před velkým publikem a z ničeho nic. And finished. Odešel. One person, just he was just he ate and he spoke everything with the family members and devotees. One brahmachari. Jeden brahmachari mluvil s... He spoke very nicely. He finished his seva, everything, and he went to sleep. Morning, he did not wake up. Dokončil svoji službu a šel spát a ráno už se neprobudil. Like this, there is no guarantee of our air, breath. Není žádná garance toho, že budeme dýchat. And when and where we can die, nobody don't know. A nikdo neví, kdy umřeme. That's why I am thinking, okay, this is a night, tilakam is not necessary, morning we will do. Proto někdy si můžeme říct, teďka je noc, tak tilak So není every day I am potřeba doing udělat. tilakam, but night time I could not do tilak, and night
left body. No a Then co what happened? když si zrovna ten tilak na nos neudělám a opustím během noci tělo, tak co se stane? That's why the tilak should be stay 24 hours. Proto tilak bychom měli mít 24 hodin. At least the Gopi tilakam is not available or Radha Kunda tilakam is not available. At least the mantra tilakam also we have to do. Pokud není možný dát si tady ten gopi tilak nebo Radha Kund tilak, tak aspoň mantra tilak. Then only there is no chances to go the hell. Pak není šance jít do pekla. So then the Brahmin, after listening this kind of things from the young boy, the Brahmin become very pure. Takže tím, že vyslechl si tyhle věci od toho kluka, tak ten brahman se velice očistil. And the Brahmin, then the boy ran away. Now the Brahmin thinking, yes, I must have to put Kanthimala and I will do Tilakam and I will chant every day Hare Krishna Mahamantra. Ten brahmin si řekl, že teda začne nosit kantimálu, začne nosit tilak a každý den bude zpívat Hare Krishna Mahamantru. Then, when the boy ran away, then again he is thinking, actually the boy telling that is correct. How we can understand it is correct? How I can faith? Ale pak si řekl, jak já můžu věřit tomu, že ten kluk říká pravdu. So, now, then again when the boy will come, I will ask her, because he is my servant, what I will tell, definitely he will listen me. So then I will ask her, how I can go to the hell in present with this human body. A on si říkal, ten kluk je můj služebník, takže mě určitě odpoví, když se ho příště zeptám, jak můžu jít do pekla tady v tomhle současném těle. And the next time when the boy came, the Brahmin asking. A příště, když ten kluk přišel, ten brahmin se ho zeptal. So he is explaining, he is asking, how the people are suffering in hell. Jak ty lidi trpí v pekle. Then the boy is telling, without to die, nobody can understand this. A ten kluk řekl, že aniž by člověk umřel, tak to nemůže pochopit. The Brahmin telling, because I want to know this everything without die. A brahmin říkal, já to chci všechno poznat, ale nechci umřít. Because after that, what will happen? Who can understand? How we can realize these things? What? After death, what will happen? We don't know. It is real or unreal? We don't know. My nevíme, co se stane po smrti, nevíme, jestli to je pravda nebo to není pravda. So at least we must have to know in present condition. Takže to musíme zjistit v současné situaci. Then the boy started to laugh. A ten kluk se začal smát. Jak by to mohlo být možný? The Jama Maharaj's place is only for the dead body, Místo je Maharádže je jenom pro mrtvoly, not live body. ne Not pro for nikoho life. živýho. So it is not possible. Then the Brahmin requested, don't, because you are my servant. So please you fulfill my one desire. Tak ten brahmin řekl, hele, ty jsi můj služebník, tak mě splní tady tohle jedno přání. Because once I listened about Nachiketa, in present body, lively he was reached in Jama Maharaj. So why I cannot? Já jsem slyšel o Načiketovi, který v tomhle současném těle se dostal ke Maharádžovi, tak proč bych nemohl já? I am giving one solution to you. If you will follow me, then definitely you can success. A on řekl, dobře, tak já ti dám jednu radu a když ji budeš následovat, tak určitě Then uspěješ. the boy asking, okay, tell me. The boy asking. A jo, pardon, ten kluk říkal, tak mě to řekni. Then the Brahmin telling, yes. When when the death god becomes very happy to you, at that time you just request, please fulfill my one desire. Když s tebou Bůh smrti bude velice spokojený, tak ho požádej tady o to jedno přání. Now the boy become very frank and very forward to fulfill all the desire of the death god. A tak se ten kluk opravdu snažil být úplně vzorný a plnit všechny touhy Maharádže. So one day also this happened. Same thing happened. A jednou se to stalo. The death god telling, yes, I am very satisfied to you. You are a prominent servant and you are a very humble person
and you are following all the order of me in perfect way. On říkal, já jsem s tebou velice spokojený, ty jsi jeden z mých nejlepších služebníků a vždycky naprosto přesně plníš moje příkazy. So now I want to, what you want, I will give you. I want to give you. Já ti dám cokoliv chceš. Then at that time, the boy remembered, oh, my master told. Then he will pray, if you are satisfied to me, then please you fulfill my one desire. A ten kluk si vzpomněl na toho bráhmina a řekl, jestli jsi se mnou teda spokojený, tak mě prosím splň jednu touhu. Then that girl asking, what is your desire? Then the boy is telling, my master, to whom I loved so much, please, once at least in the present body, he want to see the situation and the all places of the hell. A on říkal, můj bývalý pán, tak on opravdu hrozně moc by chtěl v tomhle současném těle vidět, jak to vypadá v pekle. So I am requesting you fulfill this desire. Takže já tě žádám o to, aby si vyplnil jeho touhu. Then death God asking, how it is possible? A Bůh smrti říká, jak by to mohlo být možný. And why he want to come? A proč vůbec chce přijít? Because nobody does not want Protože většinou to to nikdo go hell. úplně moc Anyone nechce jít do wants pekla. to hell? Je tady někdo, kdo by chtěl jít do No. pekla? Ne. Then the death God asking, why he wants? Tak Bůh smrti se ptá, proč to chce. Then the Brahmin telling, the boy telling to death God, because the Brahmin wants, when I will go directly in present body, human body, I will see, oh, this problem, that problem, and suffering this kind of, then again I will come this material world. I will tell everyone, oh, this is correct and that is perfect, so we must have to fear. A on to chce udělat proto, aby se mohl podívat vlastně, za co se jak trpí a pak se zase vrátit do hmotného světa a každýho varovat, na co se dávat bacha. But the death God started to laugh. Ale Bůh smrti se rozesmál. So nobody can understand. Nikdo nedokáže pochopit. If you go, suppose you saw everything, where is what kind of sufferings, problems, and he will come to this material world, and when he will explain this all things, the people think he is a mad boy. Protože i když se tohle to stane, on sem přijde a bude to pak vysvětlovat těm lidem, tak všichni si budou myslet, že mu hráblo. Nobody can believe. Nikdo tomu nebude věřit. Instead of believing, they will speak, he become mad. A místo toho, aby mu věřili, si oni budou myslet, že mu hráblo. And the family member of that Brahmin, they will take to the Pagalkhana. Pagalkhana means bed hospital. A ta rodina tady toho člověka ho odvede do Bohnic. Okay, anyhow, at least you desired means I will fulfill. Already I told you, so I must have to fulfill this. A on říká, dobře, ale já jsem ti to slíbil, takže to musím splnit. So today, Dneska you go with some other servants. Today you don't bring any death body. běž s nějakýma tvýma s dalšíma služebníkama, ale nepřinášejte žádný mrtvý tělo. At the time of sleeping of that Brahmin, you bring him with the help of other servants with the bed. Až ten brahmin bude spát, tak ho přineste a jí z postelí. Now the Brahmin slept and the servants of Jammu Maharaj, they came and with bed they brought in hell. Tak ty Maharádžovi služebníci ho teda přinesli do pekla i z postelí. Now in front of Jammu Maharaj, he saw, oh, now I came to Jammu Maharaj's place. Then he offered a dandavat. Then Jammu Maharaj told the boy, oh my dear servant, you take your master and show every places in our. A ten brahmin vzal Maharádžovi poklony a Maharádž nakázal tomu klukovi, aby mu ukázal všechny ty místa v tom pekle. Now just only one places. The boy taking him, he saw, he was unable to see the kind of suffering. A už hnedka na tom prvním místě on se na to utrpení vůbec nemohl dívat. Then he is requesting, no, I am unable to tolerate these all things. How they are suffering?
with big iron hammers, these people are putting the head of this. A on říká, že se na to nemůžu dívat, jak tam mlátějí nějakýma železnýma kladivama lidi po hlavách. And a very big plates of iron. Behind the iron plates, big fire, and of the iron plates, this very hot sun rays. And the people are throwing these punishable portions to suffer. Ty hříšníci tam jsou na nějakých rozpálených pánvích a ještě na ně žhne nějaký slunko. And those are eating the chickens, goat, and they becomes a human. They becomes like a human body. They are waiting to these people who are eating non-veg, and they, in present condition, they are touching this flesh and eating. A ty lidi, kteří nebyli vegetariánama, tak ty zvířata, který oni zabili a snědli, tak teďka mají lidský těla a čekají, až je budou moct spapkat. And those are doing illicit sexual activities. Then they are making one very big iron beings, human beings and ladies beings. They are making, and it was full of fire. Then forcefully they are taking these people and making embarrassment. A ty, kteří měli nedovolený sex, tak pro ty je tam zase nějaký rozhavený kovový jako ženský, který oni jsou nucený objímat. And those are taking non-toxicants liquids, and they are bringing them, and they are throwing in the ponds, which is full of bloods and pures. Blood pures. Yes. Oh. A ty, kdo užívali nějaké omamné látky, tak házejí do nádob plný krve a hnisu. And there are so many insects. They are forcefully coming and taking flesh. A odobává je tam nějaký hmyz. So he is unable to tolerate this also. No, I don't want. I want to go. On to Again, please vůbec take me. se na to nedokázal dívat a tak prosil, aby zase mohl jít zpátky na zem. Then tell you, just you are taking, just you are seeing only 1-2 places. There are so many places like these people are suffering. Ale ty jsi viděl jenom 1-2 místa, ale takovýchhle míst, kde ty lidi trpí, je spousta. Then the people are then telling, okay, now I fear. Then you can speak me how we can free from this hell. A tak on řekl, dobře, tak mi řekni, jak se může člověk tady z takového pekla osvobodit. I have any problems? After death I can come to hell? Can you see my list? A můžeš se podívat, jestli já mám nějaký seznam, za který bych mohl jít do pekla? And they came to Chitragupta. A přišli za Chitraguptou. A otevřeli jako jeho složku. Then he saw, yes, you must have to come here. A tam bylo, jo, že tam musí přijít. What I had done mistake? Ale co jsem udělal za chyby? Then he telling, yes, you went in one person who is making shoes. Ty jsi šel za ševcem. So you polished your shoes and made some repair your shoes. On tě vyleštil a opravil. So you could not pay perfectly. Tvoje boty, ale ty jsi mu dobře nezaplatil. So he asked, please give me money. Then you told, okay, 2 days after I will give you. A on tě žádal o peníze a ty jsi řekl, že mu to dáš za 2 dny. Then you came out. A pak si odešel. That shopkeeper came your house. A ten švec přišel za tebou domů. Little money, 2 rupees money. A žádal tě o těch pár rupek. Then what you replied? You replied, I am a Brahmin. A ty si řekl, já jsem Brahmin. Serving to the Brahmins. Only for 2 rupees you are coming to my house. Lidi slouží Brahminům a ty jenom kvůli pár rupkám jdeš ke mně domů? So you can think like this is donation for us. Můžeš to brát jako, že stál příspěvek. So in this way you cheated. Takže se ho podvedl. So now he is waiting in this hell. On na tebe čeká v tomhle pekle. When you will come here, you Až must přijdeš, have to pay him. tak mu budeš muset zaplatit. Oh, very big. No. I don't want to come here again. On říká, ne, já už se sem nechci If vrátit. possible, now I want to pay him. Já mu chci zaplatit teďka.
where he is living, please take me Prosím to tě, him. doveď mě, kde žije. Then the boy took him to that shopkeeper. Tak ho ten kluk vzal za tím ševcem. The shopkeeper asking, the Brahmin telling, please, how I can pay you? A brahmin se ho zeptal, jak mu může zaplatit. Then the shopkeeper telling, you cannot pay. A ten švec mu řekl, nemůžeš Because the zaplatit, rupees and euro is not, you cannot change here. protože jako rubky ani eura nic takového tady neplatí. No rupees, no euros. Also, you came here without rupees. A taky jsi sem přišel bez peněz. Also, you cannot bring also rupees if you want. Ani sem nemůže žádný peníze donést, ani kdybys chtěl. Then how I can pay you? Tak jak ti teda můžu So please, zaplatit? now you can tell, I will agree everything. What you will tell, I will pay you. Cokoliv, co řekneš, to ti zaplatím. Then the boy tell, then, yes. Just one bitasta. This is like bitasta. Because I used my leather for your shoes. So for this, I want only this size of leather from you. A on řekl, já chci Skin from kus you. kůže ve velikosti tvý ruky, protože to je přesně to množství kůže, co já jsem použil na tvý boty. Then you can free from my debt. A tak se vysvobodíš od toho dluhu. Then the Brahmin think, yes, maybe little difficult, I will suffer little, but at least I will not come to this. Tak Brahman si řekl, dobře, sice to bude trochu bolet, ale aspoň se sem nebudu muset Then he vracet. told, okay, you take me. A on řekl, dobře, tak si to vezmu. Then the shopkeeper forcefully he took the flesh and the skin from the backbone. Backside. Tak ten švec mu ze zad strhnul teda kus nějaký kůže. Now the Brahmin is telling, there is more time, no problem, 10 minutes. Je. So now the Brahmin is telling, Teďka ten brahmin so říká, I don't want to show again, please you take me very quick, take. prosím, vezmi mě rychle zpátky. No, the boy telling, very difficult you came. At least you, if you don't want to see the hell's planet, at least you can see the heaven planets. A ten kluk říkal, no dobře, když teda nechceš vidět peklo, chceš vidět aspoň nebe. So in heaven there is no more distress. V nebi, tak tam už to Only utrpení full of není. happiness. Je to tam plný štěstí. Then the Brahmin telling, okay, if you want, I can go. Tak brahmin řekl, dobře, tak já se tam chci mrknout. Just he was going to heaven, A když se vydali on do the nebe, way, tak po cestě everyone is crying in hell. všichni v tom But pekle brečeli. only one person is full of laughing. Jenom jeden člověk se tam chechtal. He was full of joyful mood. Byl velice radostný. Then the Brahmin surprised, how it is possible? Why he is full of joy? Everyone is crying, he is laughing. A ten brahmin byl překvapený, jak je to možné, že všichni tady naříkají a tady tenhle člověk se Then chechtá. the boy explaining, A ten kluk mu to vysvětlil. yes, now he is going to free from hell, hellish punishment. On řekl, protože on bude z toho pekelného trestu teďka vysvobozený. How? Jak? Because Protože in his dynasty, v jeho dynastii one lady, she is going to born one baby. nějaké ženě se narodí děťátko. And due to the result of pious activities of that baby, A díky zbožným výsledkům toho dítěte all the result of bad activities will be is going to destroy of that person. a výsledky tady těchto zbožných činností zničí hříchy toho člověka. Is it clear, everyone? Je to všem jasný? That's why he becomes very happy and laughing. Proto on je šťastný a směje So se. just he is speaking, now the lady born one baby in this earth. Takže právě teďka se té ženě na zemi narodilo to děťátko. And when he born, then this person's all the result of bad activities finish. A v momentě, kdy se narodilo, tak vlastně skončily všechny ty následky těch špatných činností Now pro toho suddenly- člověka. This person disappeared A v ten moment ten člověk jí zmizel. in front of this Brahmin. Přímo před tím bráhminem. Now again they went to heaven planet. A odešli na ty nebeské planety. Everyone was
full of a joyful mood. A všichni tam měli radostnou náladu. But suddenly they saw A najednou uviděli one person who is sitting in one chariot. nějakého člověka na voze. The chariot was so shiny. A ten vůz velice zářil. And so many ladies were taking care of that person. A o toho člověka se starala spousta dívek. But this person is again and again getting senseless. Ale ten člověk neustále omdlíval. Again comes sense, again going senseless. Vždycky se vrátil ke smyslům, nebo jako se probral a zase omdlel. Then the Brahmin is asking, A Brahmin se ptal, maybe his health is not good. on je nějaký nemocný, They are going to take him in hospital. oni ho vezou do špitálu. Then the boy telling, no. Here is no hospital. And no bad health. Health is always good, no bad. Ten kluk říkal, ne, tady nejsou špitály ani nemoci, tady je pořád dobrý zdraví. Then the Brahmin asking, then why he is again going to senseless, like this, sitting like this, always Tak like this? proč ten člověk pořád omdlívá? Then the boy explaining, A ten kluk vysvětlil, because in his dynasty, protože v jeho dynastii one lady going to born one boy baby, se narodí nějaký kluk, male baby. nějaký ženě. And this baby is full of papam, A tohle dítě je plný hříchu. sinful activities person this. Je plný hříšných činností. So due to this, the power of sins of that baby, A kvůli síle hříchu toho dítěte, this person's all pious, the result of all pious activities is going to finish. všechny výsledky zbožných činností toho člověka budou ukončeny. So thinking this, the person is again and again going to senseless. Takže když na to ten člověk myslí, tak pořád omdlívá. You for a moment you wait, you can see this. Můžeš tady chvilku počkat a uvidíš. In the meanwhile, the baby born, and when the baby born, then all the result of pious activities of that person finished. Then suddenly he fell down, and where he went, nobody could not see. A tak se to dítě narodilo a ten člověk, protože byly ukončený ty zbožné činnosti, tak ten člověk zmizel. Then the Brahmin became very surprised. A toho brahmina to velice překvapilo. How it is possible? Jak je to možný? Because we know every action has equal and opposite reactions. Protože všichni víme, že každá akce má stejnou nebo opačnou reakci. What is they are telling? Subhasubham kritam kar avasyameva bhoktavyam subhasubham kritam karmam. The reaction of my activities will be suffer. I can be suffer. But why? By his reactions I will suffer. Já chápu, že já trpím výsledkama mých vlastních hříšných činností, ale jak je možné, že tady ten člověk trpí za činnosti někoho jiného? Yes. There is also some principles. On říká, oni jsou taky nějaký pravidla. You know, in India, suppose the son is doing some criminal activities. V Indii třeba, když syn dělá nějaký kriminální činnosti And he escaped from the hand of police. a zdrhne policajtům, Then how the police they are doing? tak co udělají They policajti? are coming to the house Přijdou k němu domů and they are binding to the father and putting in jail. a zatknou otce a dají ho do vězení. Yes or no? Je to tak? Yes or no? No? It happens or no? Děje se to nebo ne? You tell me. Sometimes it happens? No? Not here at least. Not here. This. No. Suppose your son is one son is doing some criminal activities, but police trying to keep him kept again and again, but they could not. Then what they are doing? They are going to directly house and bringing the father and putting in jail. And they are making one rule: if you will be not come to the jail, then we cannot free your father from Tak jail. v Indii se to takhle dělá, že zatknou prostě otce a vyhlásí, že pokud ten syn teda se jakoby nevzdá, tak ten otec prostě zůstane ve vězení. It happens in India. V Indii to takhle funguje. Here is not, right? Tady ne. How it is? Okay, then.
Like this. Yeah, they may like interrogate the family members. They may interrogate the family members to maybe they know where the criminal is, but they are not like put in jail Okay. for his crimes. So like this. So if son doing something, then father must have to suffer. It is mentioned in scripture also. Když ten syn něco provede, tak ten otec za to musí trpět. To je zmíněný i v písmech. Because we all are attached each other. Protože my všichni jsme Husband, vzájemně wife, son, daughter, family members. jako propojený. Manžel, manželka, příbuzný. So one person is doing good, then the result of the good activities result is going to everyone of family. Takže když někdo udělá něco dobrýho, tak ty výsledky jdou všem členům rodiny. Then the Brahmin asking, how it is possible? Ten brahman říká, jak je to možný. Like you. I have done mistake, I must have to suffer. Why my father will be suffer? Já jsem udělal chybu tak, jak to, že trpím já, teda trpí můj otec a ne já. The boy telling, yes, the father will be suffer. Ten kluk říká, ten otec bude Why? trpět. Proč? Because due to attachment. Kvůli tomu kvůli té připoutanosti. So, if we will not free from attachment, Když se neosvobodíme od té připoutanosti, if I am not free from attachment from my wife, from my children, from my Od house, manželky, from od my dětí. bank balance, od mýho účtu v bance, then I must have to come again and again tak in this musíme world. znovu a znovu přijít do tohohle světa. There is no chances to free from recycle birth of death. Není šance se osvobodit od cyklu rození a smrti. That's why Buddha telling, sansara dukhamaya dukhara karana kamana. Desire is the root cause of our distress. Proto Buddha říká, že ta připoutanost a touha je základem našeho utrpení. Due to again and again desire, the attachment is coming. A kvůli opakované touze přichází připoutanost. When a person cannot free from attachment, he never will be free from the recycle of birth and death. A když se od té připoutanosti člověk neosvobodí, tak nikdy neunikne cyklu rození a smrti. Thank you for your attention. Děkuji za vaši Gaur pozornost. Premanande Hari Hari.